Tak kurz mě osobně připadal velice přínosný a celkově tady vlastně panovala taková příjemná atmosféra, takže já jsem s kurzem velice spokojená. Kurz se mi líbil moc. Líbilo se mi tady přátelské prostředí, které tady bylo a děkuji moc lektorkám za nové informace, které jsem se dozvěděla o krizové intervenci. Tak já bych řekla, že nějaké základy už jsem měla, ale na tomto kurzu bylo fajn, že víc jakoby rozvedli, dozvěděla jsem se víc detailů, třeba právě jakoby fáze těch krizí a hlavně tu důležitou věc, jak na ty děti mám reagovat, co je důležité při té komunikaci. A spousta jako těch praktických věcí převážně. Na kurzu jsme se dozvěděli, jak se chovat v krizi, zároveň i jsme hráli různé seberozvojové aktivity, kde jsme se dozvěděli něco sami o sobě a něco o ostatních lidech, kteří kurz absolvovali a nakonec jsme si i prakticky vyzkoušeli, jak se chovat v krizové situaci.